Tento manévr, který právě provádí německá vojska, mají za úkol, aby si německá vojska přikryly svůj ústup, a to směrem k demarkační linii na americkou stranu. Zase trochu odbočím od scénáře. Demarkační linie původně měla kopírovat česko-bavorskou hranici, ale z důvodu toho, že spojenci k této hranici dorazili předstihu, proto se tato linie upravila a nový průběh linie byl na čáře Karlovy Vary, Plzeň, České Budějovice. Pro vás simulace linie je ohraničení cesty. Němci v současné době budují opěrné body.